prosím tě, byl jsem teďkon venku, šel jsem sem, prší tam hrozně, hrozně tam prší. No, že prší tam hrozně, jo, to je slajvák, ale víš, co znamená, když prší. Jdeme na houby. Jdeme jo, na houby. Jdeme na houby. A potom dáme, jo, jo. Tak si dáme. Víš, jaký houby. Let's go. Let's go. Jak to jsem byl takhle v Amsterdamu jednou, ne? A tam jsou coffee shopy, že jo? No. A tam prostě prodávají jakože trávu, jedný trafos, prostě jako houbičky, ne? A koupil ses? No a koupil jsem si 15 gramů za 20 euro, to jo, dobrá koupě. No a my právě letos letíme do Amstel s klukama, takže myslím, že teďko nazbíráme. A potom pak se bude prodávat. Jo. Nějaký business, nějaký... Krypto jde dolů, ale houbičky jdou jedině nahoru. Jdou jedině nahoru. No, ale už tady mám jeden zkušební, no, už taky mám. Zkušební kus, jo, na zdraví. Tak na zdraví. Ale ty houby dávají, to je něco nemožný. Dávali brutálně, hej, viděl jsem tu choreografii, jo, ty byla. To dávalo výborně ty mochomůrky.